se asi zeptám, připomínky, když jsme nám na textu. Byly. Jsem asi nečekal, třetí je ten ruším. Připomínky k 9. zasedání zastupitelstva městské části Praha Liberce ze dne 7. března 2016. Výhrady ověřovatele zápisu inženýr Pavel Vyhr doplnit části dotazy již projednávání bodů zasedání. Mzájeda uvedl, že finanční výbor dvakrát nedoporučil schválení rozpočtu pro rok 2016, kvůli tomu, že se bude vynakládat částka firmě, se kterou byla sepsána smlouva z rozporu se zákonem. Dvakrát na to finanční výbor poukazoval a přesto jste dvakrát hlasovali pro rozpočet. Nechápu to a potřebuji to od vás vysvětlit. Otázka vyjížila na pana bakaláře Martina Reisera. Pan Reiser nejprve řekl, že sankce, kterou by obec dostal za neschválení rozpočtu 1 milion korun. Poté se opravil a řekl, že na ní nenašel nic špatného, po debatě s panem starostou a místo starostou. Stejná otázka byla položena k panu Krepakovi s rozšířením o to, že rada již je členem schválila smlouvu na 595 tisíc, na což neměla pravomoc. Pan Krepak odpověděl, že dle jeho názoru to není v rozporu se zákonem a dále se již k tomu odmítl vyjadřovat. MHD, paní Zájedová se nedotazovala na rozšíření MHD, ale upozornila na nedořešenou dopravní situaci u konečné autobusu kde chodní končí před přihlavkou kouse do zastávky autobusu u Černošické ulice a dále po ulici v Alii již nepokračuje. Nepřehledné zatáčce jsou chodci nuceni chodit ve dovolené. Jedná se o nebezpečný úsek, požadovala nápravu. MHD je uvedeno, že nebyly dotázány obyvatele Dolní Černošic. Námitka byla taková, že neproběhla žádná veřejná diskuze nejen s obyvateli Dolních Černošic a proto se nesmí divit, že se lidé dotazují jiní a že jsou někteří nespokojení. MHD je uvedeno, že důvod odmítnutí alternativního projektu konečné ulávky je to, že pozemek není ve vlastnictví hlavního města Praha. I ty informace, že magistrát hlavního města Prahy předpokládá uzavření odprodeje tohoto pozemku magistrátu do léta 2016. Dále v souvislosti s neotištěním článku zastupitelky inženýrky Blanky Staré doporučila paní Zájedová vedení obce prostudovat si tiskový zákon, jehož novela upravuje právo na otištění článku zastupitelů. Pan Šíček doslova odmítl odpovědět Pavlovi Rulíkovi, proč vedení obce nekontaktovalo finanční výbor, když dvakrát dostalo stejné připomínky rozpočtu. Proč vůbec na ty připomínky nereagovali? Pan Rulík se ptal několikrát, ani jednou pan Šíček neodpověděl a nakonec řekl, že prostě neodpoví. Co je všechno? Takže můžeme k bodu 2 schválení programu 10. zasedání, můžeme to schválit program tak, jak byl předložen. Hlasujeme, že pro.